Amen. Amen. We've been studying about the experience of the priests, Levites, and Nethinim. Studovali jsme o zkušenostech kněžích, levitů a netanejců. And we've seen that there are differences between the priests and then the Levites and the Nethinim. A viděli jsme, že tam jsou rozdíly mezi nimi. The priests came to this movement as conservatives. Kněží přišli do tohoto hnutí jako konzervatisté. And we see step by step God is showing us that we need to be liberal in our thinking. A vidíme krok za krokem, že Bůh nám ukazuje, že musíme být liberální v našem myšlení. And we've already demonstrated that the Nethinims are at the opposite side of this spectrum. A my jsme zrovna ukázali, že netanejci jsou na té druhé škále. They start as liberals and they have to end up becoming conservative in their Oni thinking. začnou jako liberálové, ale musí se stát více konzervatisti v jejich myšlení. In the context of our study, Kontext našeho studia, why were we compelled to understand that these people were liberal and not conservative? proč porovnáváme porozumění těmto lidem jako liberálům a ne konzervatistům? Perhaps in other studies we've defined those two terms in a set way, but in our classes recently, have we defined them? My jsme už v našich třídách definovali tyto dvě třídy, ale teď mě unikla myšlenka, jak je definujeme, nevím. No, recently, the last 4, 5, maybe 6 presentations. Momentálně v posledních 4, 5 nebo 6 prezentacích. Is this one? They don't follow the reforms and like eating reforms and that sort of thing. Že oni nenásledují reformy a reformy o jídle a tak. They don't follow reforms. Nenásledují reformy. Why don't they follow those reforms? Proč nenásledují tyto reformy? Well, maybe they didn't know about them. Or Možná were just nevěděli used to- o nich, They don't know about the reforms. nevěděli o těch reformách. So those reforms, Takže tyto reformy, they don't know about them. Why don't they know? What's nevědí o nich. Proč o what nich characteristic nevědí? or what's unique about those reforms? Why don't they know about Jaké them? charakteristiky, co je unikátního od těchto Where reformách? do they come from? Odkud přišly? Yeah, but that's not answering the Ale to question. That's just a neodpovídá na tu circular otázku. argument. Neznají Boha? They don't know God. Neznají Boha. All of these reforms are being driven from and by God. Všechny tyto reformy byly řízeny od Boha a Bohem. And so they find themselves liberal in their thinking. Takže oni nachází sebe jako liberálové v jejich přemýšlení. The reforms, because they have enough Adventists around them who are living the reforms. Ich würde sagen, dass sie die Reform nicht kennen, wenn es doch genügend Adventisten gibt, die diese Reform ausleben. Sure, they have lots of crazy people Jistě, oni mají spoustu bláznivých lidí, who follow strange habits, kteří následují různé divné zvyky, but I don't think that's evidence that they know about things. ale to neznamená, že to je evidence, že vědí o věcech.
That's like saying Adventists To je jako kdybychom řekli, že adventisté know the truth that we teach. vědí tu pravdu, kterou my učíme. That's like saying in the history of To je jako když Christ, byste řekl, že v historii Krista all of those Jews that visit Jerusalem on Pentecost all know about všichni Jesus. tyto Židé, co navštívili letnice, vědí o Ježíši. Even if you go back a few years, I když půjdete zpět pár let, the people who live in Israel, lidé, kteří žili v where Izraeli, Jesus lived, they don't even know who he is. teď si nerozuměla pár, tak taky nevědí, kdo There's on je. confusion, misinformation. Je to nedorozumění. No. To your introduction. Ich würde ganz gern zu deinem Einwand gehen. Not sure to understand well. You said Nejsem si jistá, jestli that rozumím. the Netinians are liberal, us we are Ty jsi conservative, říkal, že Netinejci jsou liberálové a my jsme konzervativci. Wir konservativ. and God asks us to be liberal, A Bůh chce, abychom byli liberálové and the Netinians should a be Netinejci by měli být conservative. konzervativní. Und die Tempeldiener sollten konservativ sein. So I don't understand what you want to know from me. Nevím, co chcete vědět ode mě. if we are conservative and we are supposed to be liberal, why the Netinians should be? They are already liberal. They have to become Pokud my jsme conservative. Is it konzervativci because they don't know the reform? a máme být více Kathy? liberální a Netinejci jsou liberálové a mají být více in konzervativní. their thinking. Nerozumím Zwei tomu. Arten von liberal sein. So they have to make adjustments in their thinking to join the movement. Že oni jsou příliš liberální, takže se musí trošku přizpůsobit, když se připojí k hnutí. I've been defining conservatism by obeying and keeping the first four commandments, Takže definoval jsem konzervatism tím, že dodržujeme ten zákon and liberalism as obeying and keeping the last six. a liberalism je, že se dodržuje těch posledních 6. On what basis am I saying that we are conservative and we need to become liberal? Na jakém What základě? proof have we given for Já that? říkám, že my jsme konzervativci a musíme být více liberální. Co je to potvrzení pro to? First of all, what methodology are we using? Jakou první jakou metodologii používáme? Sister Catherine, what methodology Sestro are we using Katrin, to jakou demonstrate metodologii používáme, that? abychom Have we in to the last few classes? ukázali v posledních třídách? Sting. I don't like the word proof, the term proof texting. Legtexten. Repeat and enlarge. Repeat and enlarge or line upon line. Opakování a zvětšování nebo linie na linii. Linie auf Linie. So we've used that methodology, Sister Tamina. Takže použili jsme tuto metodologii, sestro Tamino. It was on the Sabbath. Der Fokus The lag Sabbath auf den was Sabbat. the Sabbath. Not the subject or the doctrine, No říká něco se sebotou, on říká, ne to téma nebo to učení, the story. ten příběh. Sondern ich hätte ganz gerne die Geschichte. Where do we go to? Kam půjdeme? The line, if that helps. Ta linie, jestli to pomůže. End of ancient Israel. Nakonec starověkého So we Izraele. went to the line of Takže Christ, šli jsme do linie Krista. and what did we see? A co jsme viděli? Pharisees, where their focus was Not the on Pharisees. Farizové, ne ty Wo der farizové. Fokus der Pharisäer lag, the nicht Jewish der Pharisäer. nation, in the entire Jewish nation. No. Ten židovský národ, ne. Linie na linii We're děláme. neither Wir sind weder the Sanhedrin, neither are we Adventism. noch sind wir der. To, So the story was about ten příběh byl o So ging die Geschichte über which John? John the Baptist. Janu über Křtiteli. Johannes der Täufer. We'll go with the disciples if that's okay. Tak půjdeme s učedníky, jestli to je v pořádku. I'm not sure if we even approached John in the verses that we looked at. Nevím ani, jestli jsme
se podívali na Jana v tady tom, Jesus says what to his jak se na to disciples? podíváme. Ježíš řekl co svým učedníkům? Not that one. Ne tento. The new commandment. Nový zákon. Which verse? Sister Shemaine? Sestro Šemej? John Jan 14:20. John, 14:20. I don't know. have a look. Jan No, look at the 14, board. 20, nevím, ne. Myslím, že to je na tabuli. John 13:34. Jan John 13, 13, 34. 34. 13, 34 bis 35. Nové given the přikázání new vám commandment. dávám. Dává nové And přikázání. what is the new A commandment? co je to nové Sister Llewellyn? přikázání, sestro Suelen? Love one another as I have loved you. Milujte jeden druhého, jako já jsem miloval vás. Wie ihr euch selber auch. Okay, I wanted, that's correct, but To je a different way. správně, ale chci to ještě trošku jiným způsobem. We can describe this in a number of different ways. That's one way. Můžeme to popsat spousty různými způsoby. Tohle to je jeden způsob. Love. Love one another as I have loved you. Takže jste říkala, milujte jeden Love other druhého, people jako in já the jsem same way that milovala. I loved you. Another way. Give another description of that. Dejte mi your další neighbor. popis. Love your neighbor Milujte as yourself. svého souseda jako sebe. Another one. Další. Do unto others as you would have them do unto you. Dělejte druhým, jako byste chtěli, aby Go oni with the golden dělali rule, do vám. unto others. That's 3. Another one. Also das wäre die goldene Regel. A další. Der andere ist, so wie du selbst behandelt werden wirst. Love thy neighbor as thyself. Where's that found? milujte svého souseda jako sebe. Kde je to It's, najito? love thy neighbor as thyself. That's found in Exodus. Exodus? It isn't. It is, but we'll go to. That's where we went the first time. Let's just fill in the gap. Oh, well, it's also found in Old Testament. A je to také najito I don't think it's there. I'm just looking. I don't think I put it on. Deuteronomy 6, 4. Oh, it is there. No, it's not. Ne, není to Deuteronomy. Deuteronomy. Leviticus. Levitikus 19:18. 19, 18. 3. Mojžíšova Love thy neighbor as 19, thyself. 18. Nächste wie dich selbst. And you wanted to take us where? Und dann wolltest du uns auf Wohnen bringen. You mean in Leviticus? Oh, You gave us another one. I did. A vy jste nás Deuteronomy. zvala kam? No. Exodus? Exodus. Také do Exodusu Oh, that's 20, 20, 12 12 through 17. až 17. Der 2. Mose 20. And what is Exodus 20, 12 to 17? A co je Exodus 20, Versen 12 bis 17. 12 až It's the 17? last 6 To je těch commandments. posledních 6 Good. přikázání. Gebote. So that's 4 ways, I think. Takže to máme 4 způsoby, si myslím. They're given this new commandment, A which is essentially the last 6 commandments. takže tady to nové přikání je vlastně posledních The last 6 6 commandments are all přikázání. about Posledních, doing things for another human being. posledních 6 přikázání jsou všechny o tom, o tom chování se k druhým lidem. Sister Aileen, why is that new? Sestro Eileen, proč je to Because it's nové? thousands of, probably about 1,000 years, more than 1,000 years old for them. Protože to je přes 1000 let starý pro ně. And they've memorized those verses. A oni si Why is dokázali it new? představovat ty verše, stejně jako vy. So they knew the phrases already. Takže oni už věděli ty You already know the fráze. verses. Why is Jesus saying this is something new to Tak you? proč Ježíš říká, že to je něco nového pro ně? Es ist etwas Neues für euch. I don't know. Nevím. You're an Adventist, Takže jste adventistka, or you're a Jew. nebo It's the same žid, story. je to stejný What's příběh. important? What have you been trained? That's the number one important thing. Jak jste byla trénována? Co byla ta důležitá věc? Not 10. The four? The four commandments? Těch Four ty commandments. 4 první It's přikázání. better to serve
lepší than. sloužit Bohu než člověku. So we take that concept and we manipulate it, Takže my vezmeme tento koncept a my ho manipulujeme and we love a my milujeme someone that we cannot see. někoho, koho nemůžeme vidět. We don't even know if he exists. My ani nevíme, jestli You existuje. can't feel him, you can't touch him. Nemůžeme ho cítit, nemůžeme se ho We love dotknout. this being more than what we can My see around milujeme us. toto bytí více, než věci, které můžeme vidět kolem nás. And you know there must be something wrong when you do that. A vy víte, že tam musí být něco špatného s tím, že to děláme. We're all happy with that? Je to takto v pořádku? So I want to ask a question. Takže zeptám se na otázku. We haven't looked at it from this perspective. Nepodívali jsme se na to z této perspektivity. Why is it wrong Proč je to špatně? to say I love something that I cannot see Říci, že já rather miluji than something I něco, can see? co já nemůžu vidět, místo toho, abych miloval něco, co mohu vidět. Sister Shmei? Sestro Šimej? It's breaking an important principle or methodology. Rozbíjí to důležité principy a metodologii. What methodology is it destroying? Jakou metodologii to ničí? If you love God more than Pokud you love milujete man. Boha více než člověka. God is the spiritual and the literal. God is the Bůh spiritual je and the duchovní literal. a We člověk je don't have the illustration. doslovný. You don't have We don't have the first. No, we don't have the literal to drive us to the spiritual. Že nemáme to od doslovného k duchovnímu, nebo od přírodního k duchovnímu. so before she gives us the name of the methodology. Takže předtím does nám everybody dala understand jméno what té she's saying? metodologie. Všichni jste rozuměli, co říkala? Okay. So don't give us the word. Go through what you've just said again. Nedávejte nám to slovo, ale běžte skrze to, co jste říkala znovu. Because by the time you give the word, it's too late. Protože když dáte to slovo, už bude příliš pozdě. I want people to see what the problem Já is. chci, aby lidé viděli, jaký problém Give the tam je. name for the methodology. Takže nedávejte to jméno pro tu metodologii. The way for understanding something we cannot see, Takže porozumění něčemu, co nemůžeme vidět, that we call the spiritual, což nazýváme duchovní, that we call the spiritual, we have to see it in the natural, vegetal musíme to vidět jako world. doslovný, jako přírodní, přirozený. And the visible thing we see in the A natural jsou to viditelné world věci, které vidíme v přirozeném světě. help us to understand A to nám the invisible things pomůže that it's spiritual. porozumět neviditelným věcem, které jsou duchovní. Because the natural has the same rule of the spiritual Protože or invisible. to jsem nestihla. Přírodní. So let's just summarize. A tam napsal nějaký pravidla, nám to dá. What's the verse that we're looking at? Takže shrneme si to. Do jakého verše se 1 díváme? John 4. Pardon. Sorry? Do jakého verše se díváme? First John, první list Janův, 20 to 21? 4, 20 až 21. So let's just read that. Přečteme si to. First John 4, 20 to 21. První If a list man Janův say I 4, love God and 20 až hateth his 21. brother, he is a liar. For he that loveth not his brother whom he hath seen, how can he love God whom he hath not seen? Řekne-li někdo, já miluji Boha a přitom nenávidí svého bratra je lhář. Kdo nemiluje svého bratra, kterého vidí, nemůže milovat Boha, kterého nevidí. And this commandment we have from him, that he who loveth God loveth his brother also. A tak máme od něho toto přikázání. Kdo miluje Boha, ať miluje i svého bratra.
Brother Roland, verse 21. Bratr Roland, verš 21. And this commandment we have from him. A tak máme od něho toto přikázání. Yes? Yes. Who's the him? Kdo je on? Kdo je to od něho? Christ. Show us why it's Christ. Where have you traced it to be Christ? Zeige uns, warum das To jsem nestihla, ale říkal Kristus. Führst du das zurück? Verse 19. Ve verši 19. We love him because he first loved us. My milujeme, protože Bůh napřed miloval nás. Christ was the example for all things. Christus war das Beispiel für alle Dinge. Everybody okay with verse Všichni jsme v 19? pohodě s tím veršem 19. My jsme vlastně sledovali, kdo je to on v předešlých verších. 15 und in Verse 15 und 16 wird es auch erklärt, so denke ich. So you can Nebo go můžete jít, further back and it starts picking up the son. můžete jít zpět, kde to začíná mluvit o synu. 14, the son is the Verš savior of the world. 14. Vers 14 heißt es, dass der Sohn der Retter der Welt ist. 9, Syn je the spasitelem begotten světa. son into the world. Verš 9. And then verse 19, we love him. This is the son. A že my milujeme jeho. Verse 17, Verš because 17. as he is, so are we. Protože jako on je, tak jsme i my. So Jaký this on je, commandment taky jsme came i from my. Jesus, verse Takže 21. tento zákon, toto přikázání přišlo z verše 21. So it says, Takže to říká v verse verši 20, 20. how can you say you like this spiritual Jak phenomena? můžete říct, že tento duchovní You like fenomenál, this spiritual phenomena? What's the name of this spiritual phenomena, jaké jméno je brother toho Jim? duchovního fenomenálu? God. Bůh. You claim to love this spiritual Vy thing, říkáte, že milujete tuto duchovní věc, but you don't ale like what? nemáte rádi co? You don't like the little. You Ale don't like nemáte the rádi literal ty thing, but you like the doslovní spiritual věci, máte thing. rádi ty duchovní věci. Now, what is the literal Co thing? je to ta doslovná věc? Buchstäblich sind die Menschen. Člověk. So you like God, but you don't like the human. Máte rádi Boha, ale nemáte rádi člověka. God is spiritual. Bůh je duchovní, Human is natural. člověk je přirozený, přírodní. You can't see God, but you Nemůžete can vidět see Boha, ale humans. můžete vidět lidé. Why did God give us human Proč relationships? nám Bůh dal lidské vztahy? See our relationship to Him. Abychom viděli vztah k němu. Zu ihm erkennen, So he gives us human Takže on nám relationships dává lidské vztahy, menschlichen Beziehungen, so we can learn about a relationship that we're supposed abychom to se have mohli with him. učit ten vztah, který máme mít s ním. So this Takže relationship, tento vztah, this thing that you like, tato věc, kterou máte rádi, is supposed to lead nás us má vést, or nebo teach nás us učit about o this tomto person člověku. and how we're supposed to relate A jak to him. bychom se měli chovat k němu. And it only A to jenom works funguje on one na premise. jednom slibu. What premise is that? Sister Shemaine already has told us. Sestra Šemejn nám už říkala. It's on the Je board. to na tabuli? The last, it's the only bit, the only words that I didn't mention.
No, it's on Ne, the je to na board. tabuli. It's the only thing I didn't mention. I pointed to everything except that Je little to bit. všechno, ale nezmínil jsem jednu malou věc. The same To rule. stejné pravidlo. It only works if they Ono both to follow the funguje same jenom rule. pokud následují to stejné pravidlo. So here we are Takže tady humans. jsme my lidé. Let's see if we can remember. We meaning me. Because we haven't done this in class. What are you supposed to Co love? byste měli milovat? The literal or the Duchovní spiritual? nebo doslovný nebo duchovní? You're supposed to love the Vy byste literal. měli milovat to doslovný. The literal will lead you to love. To doslovný vás Spiritual. bude vést k tomu duchovnímu. Is this Je to new? nové? This is new. Toto je nové. Which verse are we in when it says this V jakém is verši new? jsme, když to říká, že to je nové? Everybody okay? Chapter? Kapitola, Book? kniha, John 13, 34. Jan 13, 34. 13, Vers 34. John 13:34. It's a new 30 až commandment. 34. Ne, 34. 13, I think I've got 34. 5 Takže here. mám tady 5 bodů I want 5 examples of a chci love. 5 příkladů lásky. Not stories. Ne příběhy. I want 5 ways that you love the Chci literal. 5 způsobů, jak milovat doslovně. Love is an issue of morality. Láska je věc morality. Is that Je correct, to Sister správně, Shimei? sestro Šimej? Morality is Moralita je what? co? Definition. Definice? Behavior, is that good or bad? Good or bad Dobrý nebo behavior. špatný chování? Gutes oder schlechtes Benehmen. One A more bit. ještě trochu něco dalšího? It's you decide to change. It's you decide when No. Ne? it's I'll give you Pomůžu help. vám? Helfen dir. Good or bad Dobré nebo behavior špatné chování Benehmen. in connection. ve spojení Verbindung. Oh, you do the a rest. udělá se ten zbytek? what you want. In connection with Ve spojení s, no time. No. ne s časem. No, I ne. don't see what you Nevím, want. Brother Wolfgang? In Ah, connection with Ve your spojení neighbor. s vaším sousedem. We'll expand that. Takže to trošku rozšíříme. Dehnen wir noch aus. In connection with a relationship. Ve spojení se vztahem. Beziehung. Je to Okay tak with v that? pořádku? Relationship with whom? Vztah s kým? Beziehung mit Se svým And- sousedem a Nächsten s And Bohem. God. und Gott. Works both ways. Funguje to oběma způsoby. Sister Tamina? The neighbor bit is Ten what? soused je co? The last. Těch Last posledních 6. The A God. Bůh? První First four. 4. Okay. Takže So, toto this tady here is the relationship with human beings. It's je morality. vztah s lidskou bytostí, je to moralita. So it's about Takže love je to o lásce with human s beings. lidskou bytostí. So give me Takže some dejte mi examples. nějaké příklady. What love would Jak by look like. láska vypadala? Not verses. Ne verše, Relationships. vztahy. That's the principle, To je but I ten want princip, já chci examples. příklady. Marriage. Manželství. So once someone's given the Takže first one, někdo you'll dal to see první, where we're tak going with vidíte this. aspoň, kam jdeme s tímto. Sestro Catherine? Katrin? Or siblings? Sourozenci?
Does everybody know what a Všichni sibling víte, is? co to jsou Brother and sourozenci? sister? Bratři a sestry? Your brother and your sister, Váš yeah? bratr a vaše sestra. Ano? Sister Aileen? Sestro Aileen? Ano. Grandpa, grandma. No. Why'd you go to grandpa? You skipped one. Warum bist du zu Mom, den Großeltern Dad. gegangen? Proč jsi šli k prababičce, něco se přeskočila? Parents. I put parents, Rodiče, pardon. put Grandparents. parents, Rodiče? Children. Rodiče a children. děti. Colin? Sister Suellen? Sestro Suellen. Your master. Sorry? Your master. Deinem Chef? You're going up to master, you're going down to... Servant. Váš What word do we want to master, jakoby mistr, Instead of servant. pak jdete dolů. I hope, is it slave? We'll go with slave. Půjdeme s otrokem, takže váš mistr a otrok. Marriage, Takže máme sibling, manželství, sourozenci, children, rodiče a slave, děti, one more. This is the most important one. mistr a I feel. otroci Have different a opinions. tady to poslední je nejvíc důležité. To me, this is the most important, the most valuable, the most To nejvíce cherished one. důležité, to nejvíce cenné. Neighbours? Sorry? Someone sick? Sorry? Oh. Přátelé, If you go through když each of půjdete these, skrze všechny tyto, why is this one different to proč all je the toto others? jiné než ty ostatní? Sestro Sister Kathy? Kathy? Here, it's no covenant. It's Je voluntary. to dobrovolné. Ist freiwillig. Du musst mit ihnen in This one, Well, okay. you're locked in. So, say, I didn't hear what you said. I said that you don't have to have Yeah. a Že relationship. You don't nemusíme have to be in mít this one. vztah Yeah, s I tady heard that. You těma, said ano, something ale vy else. jste řekla ještě něco jiného. Well, then you pointed to marriage, and I was like, well, you don't have to be married to. a No, certain once person, you're married, but once you're married, you're locked. you have to. Wenn du mal Vy verheiratet jednou, bist, co dann jste oženíte, tak už jste You don't have a choice. zamčení tam. Už tam Don't have a nemáte na choice. výběr. Don't have Sourozenci, a choice. nemáte na výběr. Don't have a choice. Financial Nemáte na situations výběr. drive that. You don't have a choice. Finanční věci a něco ještě nemáte na výběr. This is the only one that's Toto je voluntary. jediné, které je dobrovolné. You can make or break Můžete it to at udělat any a time you want rozbít to. kdykoliv chcete. No strings attached. Žádné provázky nejsou k tomu, nějak to není all of these napojené. 5 relationships, I don't know if anybody knows Takže another máme one. I've never been able to think of 5 another one. vztahů, nevím, jestli můžete ještě, jestli vás napadá ještě něco jiného. People have come up with ones, but they tend to just be variations. Lidé většinou přijdou s nějakýma, Kind. ale většinou to It's these two that people just jsou give variations jenom ty of. varianty tady těch, co už tu máme. I'm going to put government here. Možná bych se mohl dát ještě So- vládu. Because people don't like slavery, they put Protože servant. lidé nemají rádi otroci, tak dávají služebníci. When you start thinking about servant and employer, you can easily see that that's that government relationship. Když dám, jsem nestihla, pardon. What's the purpose of all of these, Sister Shemaine? Co je cíl tady těch všech, sestro Šemej? Showing that we love God. What's the purpose of them? Was ist der Sinn und Zweck von diesen? To have a good behavior. Eine gute What? What's the purpose of this? To Co je důvod the tohoto? natural to What's the A co je purpose of důvod these? tohoto? natural. What's their purpose? Was ist ihre Why were we given marriage? Proč dáváme Die Ehe.
manželství. learn how God operates, to learn how to love God. Aby jsme se učili, jak milovat Boha. Takže toto všechno nás učí about our o relationship našem to God. vztahu s Bohem. The problem that many of us Problém, have který spousty z nás má, If not all of ne us, všichni, is that we're že damaged jsme rozbití. and we have got a bent or a A bias máme to think in a certain way. a jsme zvyklí přemýšlet určitým způsobem. And often we'll pick A one of často these vybereme jeden z těchto and we'll think that is entirely what God looks budeme like. si myslet, že toto je všeobecně, jak Bůh vypadá. So we'll Takže be my married jsme v manželství and that marriage a looks to like manželství vypadá slavery. jako otroctví, because the relationship is not protože functioning ten properly. vztah nefunguje pořádně. And then you can quickly see that God A is pak rychle evil. můžete vidět, že Bůh je zlý, Because what marriage was supposed to protože teach us, to, co by nás manželství mělo učit, it's not able to teach us není because we have a schopné wrong nás to učit, conception of it. protože to máme špatný příklad z toho. Master slave. Mistr, otrok. This person is Mistr in nebo submission šéf, to no. this person. Šéf by bylo lepší. And where do you hear that? The word submission. Kde slyšíte to slovo? In which relationship? V jakém vztahu? V In marriage. manželství. And it becomes poisonous A then. takže se to stalo, že to je nakažené. So then we say, if that's what God Takže is pokud like, řekneme, že we toto don't je, want God. jaký je Bůh, Submission on this relationship, parents to podání children, tohoto is not only natural, it's mezi necessary. rodičem a člověkem není jenom přirozený, ale je to nezbytný. When we start talking about equality, people become Když confused. začneme mluvit o rovnosti, lidé začínají být zmateni. They say, if I'm supposed to be equal with my Oni říkají, spouse, že pokud bych měl být rovný se svými then should I be equal with my children? sourozenci, tak bych měl být Because they don't roven se understand how svými these dětmi. relationships are supposed to be, how they're supposed to work. Protože nerozumí, jak by tyto vztahy měly fungovat. Each one of Každý z these těchto is teaching us about our relationship nás with God. učí o vztahu s Bohem. So what you're required to Takže do, co požadujete dělat, oh, no, let me step out of that. ne, ještě z toho vykročím, There's me, and there's another jsem tady person. já a je tu další člověk. No, we'll Ne. do Sister Suellen and Brother Uděláme Jim. sestru Suellen a bratra Jima. What's their relationship? Jaký je jejich vztah? Which one of them? Marriage? Manželství? Anything else? Něco dalšího? We hope so. Přátelé? Doufejme. Anything else? Sorry? Sourozenci? Ježíše? Just between them. Co je mezi nimi? Šéf a otrok. So, what they need to work out Takže na čem musí pracovat in any moment of the v day, jakýmkoliv momentu, v jakékoliv době which během one of dne, those four they're supposed to be in that moment. jaký z těchto 4 by měly být v určité době. During the Během day, dne Brother Roland, does it change? Mění se to? Ano. Yes.
And the problem is people don't realize that it changes through the day, A problém je, že lidé si nevšímají, že se to mění během dne and they get into a oni problems, se dostávají relationship do problems. problémů, do vztahových problémů. Because people think if I'm married Protože lidé si myslí, že pokud já jsem and they have a view of marriage, v manželství, tak They ten think náhled that's all it manželství, is. tak to je to, co to je. and they can A oni forget mohou zapomenout, that they're že siblings, jsou tam že jsou sourozenci, that there's submission, že jsou poddáni and that there's a že tam friendship. je přátelství. So marriage covers most of the Takže relationships. manželství zahrnuje většinu z těch vztahů. And the reason why most marriages aren't working well Důvod, proč spousty manželství nefunguje dobře, is because people forget there's these other relationships that they have to go through with their je partner. protože lidé si nevšimnou, že tam jsou další vztahy, skrze které musí jít At 10 společně. a.m. it might be this one. V 10 ráno to bude možná At toto, 12 it might be this one. ve 12 toto At 1 it might be this one. a později třeba toto. And at 11 o'clock at night, A v 11 večer, when they're together in the bedroom, kdy jsou společně it will be this v one. ložnici, tak to bude toto. Sister Selena. Sestro Tamina? So I put slave, but Sister Suellen didn't want the word slave. I made Já her jsem put dal that. otrok, ale sestra Suelen nechtěla otroka. She wanted Tanda. servant. Ona chtěla služebníka. I think Brother Wolfgang wanted employee. Bratr chtěl So don't be put off zaměstnanec, by the strong word. takže nebuďte odrazena tím silným slovem. If someone is good with the finances, Pokud je někdo dobrý s financema, it would make sense to submit to their wisdom. tak bude dobrý se poddat jejich moudrosti. In a relationship of marriage, Ve vztahu s manželstvím someone is going to be better. někdo One bude of those lepší people is going to be better than the other v in certain nějakých issues. věcech. Lepší než ten druhý v určitých věcech. So if someone knows how to fix something, Takže pokud někdo ví, jak něco opravit, their spouse is not going to say, get out of the way because I want to do this. tak ten ten partner neřekne, běžte They would submit to the stranou, other já to person chci who udělat. knows how to do it properly. Nechají to udělat toho dalšího člověka, který ví, jak to udělat pořádně. Simple one. Jednoduchý. It's not even on skills now. Není to ani na té stupnici. Sister Suellen is doing something. Sestra Suelen dělá She něco. says to Brother Jim, Ona řekne bratrovi Jimovi, can you help me? můžeš mi pomoci? That would be right here. Tak to bude He's going také to tady. submit to her directions. Protože se Her podá se tomu jeho směru, jejímu směru. Yeah. Parents and children too. Go. I was With right. Ich denke, man kann hier auch eine Ale my bychom mohli jít i s rodiči a dětmi také. comforting and caregiving. Comforting and giving care. Že se o ně starají, že se starají o sebe a Brother Roland. podporují se. Im Thema Sexismus. in the subject of sexism. Wenn ich V tématu diese sexismu, Charakterzüge in einer Ehe nicht erkenne, If I don't see those characteristics in a marriage, pokud nevidím tyto charakteristiky v manželství, is it then easier for me to step into sexism? je to pak pro mě jednodušší vstoupit do sexismu? Myslím si, že ano. This is the worst one that people fail on. Tady to je to nejhorší, na kterém lidé padají. This becomes a huge problem too. A toto začíná Men are být not- velký problém Often také. not willing to submit to
the wisdom of their wife. Muži často nechtějí se poddat moudrosti jejich žen. If you don't know how to jump from one relationship to another in your marriage, Pokud nevíte, jak skočit z jednoho vztahu do druhého ve vašem manželství, it will create inequality. tak to vytvoří nerovnost. On the other side, if you don't understand about equality, A na té druhé straně, pokud nerozumím rovnosti, you can never enter into these relationships. tak nikdy nemůžete vstoupit do těchto vztahů. How many of us have got friends Kolik z nás má přátelé and people say it's a very strange friendship a lidé říkají, že to je velice zvláštní přátelství, when it's only one way? když to je jenom In jednosměrné. English, people say that relationship is one person is using the other. V angličtině lidé říkají, že tady ten člověk využívá toho Or druhého. sometimes they say they're always sucking things from me or taking things from me. Nebo že jenom vycucávají nebo becomes berou věci z unhealthy toho friendship. člověka. A je to nezdravé přátelství. So, what's the Takže, word? co je to slovo? Told us earlier. Říkala jste nám ho dříve? All of this. Co říkal? Parable. Všechno toto je podobenství. So when Jesus says, I give you a new commandment, Takže když Ježíš říká, dám vám nový přikázání, 1 John says, how první can you Janova love this person and not říká, this one? jak můžete milovat tohoto člověka a ne tohoto? You're breaking the rule or the law of parables. Rozbíjíte to pravidlo toho podobenství. Verse 21, Ve verši 21, what word did we look at? na jaké slovo se podíváme? Him. Who's the him? Jeho. Od něho. Kdo je to Jesus. on? Ježíš. If you go back to the previous verses, we're not going to do that. If you want to Pokud study. půjdete zpět do těch předchozích veršů, neuděláme to teďka v The těchto studiu, argument that John is going to use Tak in, argument, 20 který- and 20, in verse 20 argument, který Jan použije ve verši 20 až is 21, what? je co? The father had to do what? Otec musí dělat co? Sister Shemaine, what does the father have to do? Co musí otec Don't udělat? read the verses, just follow what's here. What Nečtěte does ty the father verše, have to jenom do? následujte, co je tady. I'll ask a different question. Zeptám se jinak. No. I'll ask a different question. What does Zeptám the se na jinou father otázku. want? Co otec chce? He wants you to do what? Chce, abyste dělali co? To love whom? Milovat koho? No. Ne? To love him. Milovat jeho. He wants you to On love chce him. vás, abyste milovali jeho. So we've got all this Milovala jeho. 1 John stuff. Takže my máme What does he všechny have to, to do in order stav to první make that Janovi. happen? Co musí udělat, aby se toto stalo? No. Ne. What does he have to do in order to make you love him? Co musí udělat, aby jste ho milovali? Sure. But if you read the Jistě. verses before, what does he have to give you? Pokud přečtete ty verše předtím, co vám musí dát? His son. Jeho syna. He has to send his son to earth On musel poslat svého syna na to zem, teach us aby nás učil, how to love him, the Father. jak milovat jeho otce. We've done this, not at this school, but in previous studies. My jsme udělali toto, ne v tady tém studiu, ale v předchozích prezentacích nějakých. Australia? I think it's Jiných Christ studiích. Object Lessons, page 17. Myslím si, že to je v Kristových podobenstvích strana 70. Jesus cannot die in heaven. Ježíš nemůže umřít v Why can't he die in nebesích. heaven, Brother Jim? Proč nemůže umřít v nebesích? Where's heaven? Kde jsou nebesa? So heaven is here. Nebesa jsou Spiritual. tu, je to If duchovní. Jesus died in heaven,
Kdyby Ježíš umřel v it wouldn't have nebesích, worked. tak by to nefungovalo. So not only does he have to die, Nejenom, že musí he has to umřít, die on earth. on musí umřít na And zemi. this leads to explain another important principle, phenomena. A to nás vede k dalšímu důvodu. Why can't an angel die? Proč nemůžou andělé umřít? Ellen White will say because they didn't create. Ellen Whiteová by říkala, protože nebyly vytvořeny, nebo... I'm not trying to be critical. It's a good answer, but not. It's the right answer, but I don't think it's a good answer. Je to správná odpověď, ale nevím, jestli to je dobrá odpověď. Why? First of all, we've seen why Jesus has to come. Takže první vidíme, že Why does Jesus have to die? proč Ježíš musel přijít a proč Ježíš musel umřít? Die Engel sind selbst ein Gleichnis. Good. If the angel had died, Pokud ty it would andělé have been by another umřeli, parable. tak by to bylo další podobenství. And what's this parable? A co je toto podobenství? It's about whom? Je to o kom? It's about God. Je to o Bohu. And so the parable is about God. Takže to podobenství je o Bohu. God is the one that has to come. Bůh je ten, který musí He can't die in přijít. heaven. He has to die on earth. On nemůže umřít v nebesích, on musí umřít na Jesus is zemi. forced to become human Ježíš je nucen in se order stát for us to člověkem, understand aby my jsme mohli the love of porozumět this spiritual being. lásce těchto duchovních bytostí. This is why it's so important. To je proč je to tak důležité. And so when we start talking about the subject of equality, Takže my jsme začali mluvit o tématu rovnosti, which is code word for what? což je klíčové slovo pro co? New commandment. Pro nový not you. přikázání. It's Nejste code to word vy, for the last 6 ale je commandments. to klíčové slovo pro těch 6 přikázání. This is it Matthew 7 or 22? Je to Matouš 7 nebo 22? 22 says what? 22. Říká co? Second commandment, new commandment. Druhý přikázání. Yes, it's the Ano. second one. Je to druhé. Let me read them. I was pointing in Matthew 7, Matouš 7. golden rule. Yeah, say it's 22. To zlaté pravidlo, ano. So the Sabbath doesn't fulfill any of those properties. Toto nenaplní žádný z těchto vlastností. And what we've done Co jsme udělali, is we have misread že the jsme 1888 history. špatně četli 88. historii. 1888. You know we've misread it Vy víte, že jsme to because if you go back to that history, špatně četli, protože když jdete do té historie, what's the complaint that the church has? co je ten problém, What's the který question they má go to Ellen White and ask ta her? církev? Co je ta otázka, do které Ellen Whiteová jde? Is this nonsense that Jones and Wagner is speaking about? Je to nesmysl, že Jones a Wagner mluví Nonsense. o tom? Is it what? Je to co? Third angel. Third angel Třetí is what? anděl. Třetí anděl je Is what the co? nonsense they're talking about anything to do with the Sabbath? Je ten nesmysl, o kterém mluví, má what co they dělat talking se about? sobotou? Protože o čem mluví? Justification by faith. O ospravedlnění z víry. It's all about our behavior. Je to všechno o našem chování. And they can't connect the behavior A oni with Sabbath keeping. A oni nemůžou spojit chování se They don't dodržováním understand the soboty. relationship between the last 6 commandments and the first 4. Oni nerozumí tomu vztahu mezi posledními 6 přikázáními a So prvními it's the same 4. issue there. What is the Takže je to issue stejný problém in the tam. 1888 history? Jaký je ten problém, nebo ta věc v 1888? What's the issue? Jaká je It's ta not věc? Sabbath, it's what?
Sobota to není sobota. Co je to? That's the language that we use. But what is the real issue in the United States? Co je What's ten going on opravdový there? problém? What are people being USA. confronted with? No, it's not Sabbath. Ne, není to sobota. It's not even Sunday keeping. Není to ani neděle. Nevím, co chcete. Forcing of whose conscience? To jsem neslyšela. So we'll go with that, but they're Půjdeme not s going to do tímto. that. They're not going to force you to do anything, in fact. Ale to neudělají. Oni vás nebudou nutit k ničemu. The minorities are being suppressed. Že Sister Kathy? The minority is the issue about the minorities being suppressed. ta věc tam je, že většina byla What did you say, potlačena. sister Co jste řekla, sestro Katrin? Said their consciences were being forced. You Just said- thinking if they did go through with the Že jejich vědomí bude nuceno, pokud půjdou dále s tím nedělním I want zákonem. to suggest that they said that wouldn't happen. Repeat what you said. Zopakujte, co jste řekla? Conscience was being forced. Vědomí Was bylo going to be nuceno. forced through the Sunday law. No, just the conscience was being forced. We'll go with that. That's what Also das Gewissen wurde gezwungen. I'm saying it wasn't going to be A já forced. říkám, že nebylo nuceno. Because what did Blair say in response to that? Protože co Blair řekl a odpověděl He na said, to, on řekl, Don't worry. nebojte se, Why not worry? proč se nemají bát? Sorgen machen? There's an extra clause on. He said, don't worry, we'll put an extra special clause in for you. Nebojte se, my uděláme speciální uzavírání Just pro have your vás. identity card. Tady máte svůj občanský Says what on průkaz. it? Co to říká na tom? SDA. 7 dní adventistů. And now A teď you can go shopping on můžete Sunday. jít nakupovat v neděli. You have a special exclusion clause that you don't have Máte to obey that law. speciální exkluzivní uzavření, že nemusí, Jones že můžete No. nakupovat v neděli. Že Why můžete, is that wrong? a Jones říká ne. Proč je to špatně? Just give us one then. Dejte nám jeden. Suddenly convert to 7-day Adventists. Das erste wäre, dass auf einmal Bohužel jsem neslyšela, co řekla od Let's go right začátku. down to the foundational issue. What is the Půjdeme, problem? vrátíme se na tu základní věc. Co je ten problém? So it's even more foundational than that. Takže vidíme více I got it wrong the základů other než day. toto. That gives you the clue. Minule jsem to měl špatně, dám vám nápovědu. So all of those are right answers. Takže všechno toto jsou správné odpovědi. I said what document? Jaký dokument? So I'm not even going to say it begins with it, brother Jim. What's the point that we want to see? Jaký je ten bod, That you have what? že vy máte co? You have what? Just before that. A ještě předtím. You have? Who gives you that freedom? Kdo vám dá tuto volnost? God does. What's Bůh. it called? Jak se to nazývá? Sister Kathy? What does that mean? Co to znamená? Sestro Katy. They're Unalienable right. What does that mean? Unanfechtbares Recht. they're inherent. Neodcizitelná práva. Yeah. They're built in Into what? humanity. Jsou budované do čeho? Do lidskosti. Sister Mir? Sestra, řekla jste něco, sestro? Okay. Keiner darf das anfassen oder anrühren. You can't. Is that okay, Brother Jim? Takže je to v pořádku, bratře Jimmy? Es verändert sich nicht. Can you N- prove Neodcizitelný znamená, že se nemůžou změnit. Můžete to inalienable potvrdit, rights? že mají neodcizitelné práva.
How can you prove it? Potvrďte mě to. Jak to můžete potvrdit? So I'm going to suggest Takže já navrhuji, that it's not provable. že se to nedá Slyšíme? potvrdit. Sestro Why Šimej? can't you prove it? Proč to nemůžete potvrdit? Because it's Because it's I don't know the word in English. You Give born it with French it. first. C'est inné. Sorry? Inné. We are created with this right. They are built Takže in jsme your vytvořeni takto. identity. I don't know how to say it. Nevím, jak We'll go to with it, it's říci. built in. Půjdeme s tím, že to je If things vbudováno are built in, do you toho. can't prove them. Pokud jsou nějaké věci vbudované do něčeho, tak to We nemůžete have a huge potvrdit. problem with this as religionists. Máme s tím veliký problém s tímto jako Scientists don't have this problem. v náboženství. Jako vědci, ty s tím nemají problém. Before, we have a problem. My We máme have a problem problém trying to prove things which are not provable potvrdit věci, které nejsou možné because they're potvrdit. inalienable. They're just facts. Protože to jsou prostě fakty. Attached to that is self-evident. Yes. But I was going to say Další that slovo we can't proto je, see že to je zřejmé. you know, on the spiritual side. So it's self-evident. Takže je to zřejmé A word for that means it's obvious. a slovo proto It's znamená, obvious because it's just že to je a fact. zřejmé, že to je jasné. Je to fakt. So, if you have this inalienable right, Takže pokud máte tyto who cannot give you the right? neodcizitelné práva, Who cannot give it to you? kdo vám to nemůže dát? The government can't give it to you. Vláda That's vám what to Blair nemůže wanted dát. to do. To je to, co Blair chtěl udělat. Was Blair a nice man? Byl to milý Very muž? nice man. Velice milý He says, I'm muž. so nice. On řekl, já jsem tak We want milý. this rule. Vy chcete tyto I'll be pravidla, nice. Because I'm generous. takže já jsem I'll give you milý. a free ticket, an Dávám exclusion. zadarmo lístek. And what was Jones's problem? A jaký byl Jonese problém? Brother Wolfgang, what was his problem? Jaký byl jeho problém? The rights. Že on už měl ty práva. I want us to see that principle. Chci, abyste viděli tento princip. If it's self-evident, if it's inalienable, Pokud to je evidentní, human cannot zřejmý give it to you. a člověk vám to nemůže dát. Jones said, Jones řekl, if you were trying to do a Sabbath a poté law byste se snažili udělat sobotní and then gave an exclusion right to Sunday worshippers, I would not accept that. a poté udělil nedělní právo, udělil výlučné právo nedělním věřícím, já bych to So we talk nedovolil, about church and neakceptoval. state. Takže když mluvíme It's o not státu a As simple církvi, to say that they want to introduce Sunday. není to tak jednoduché říci, že oni představují neděli. What they're trying to do Co se snaží udělat, is take the place of je, whom? že vemou místo koho? They're trying to take God's Oni se prerogative. snaží vzít boží, nevím, co to znamená. And it's not just on A není Sabbath. to jenom o sobotě. It can be on any Mohlo by subject. to být na jakýkoliv téma. When humans tell you what you can and cannot Pokud do, vám člověk řekne, co můžete a nemůžete dělat, if it's an inalienable right, if it's pokud to je self-evident, they cannot do that. zřejmá věc, pokud to je evidentní, tak to nemůžete udělat. That's what that Declaration of Independence To was je about. to, o čem je ta deklarace nezávislosti. It's self-evident Je to zřejmé, that when you were created, že když jste byli vytvořeni, you have certain tak jste rights. měli určitá práva. And one of them Jedno z nich je is co? what? The To last one. poslední. You have the Máte right, právo? Sister Sister Aileen, Aileen, what do you have the right to co do? máte právo udělat?
In this context, the Sabbath. In the declaration itself. té deklaraci samé o sobě. You have a right to do Máte what? právo udělat co? What do you want? I don't know what I want. Pursue happiness or pursue, other word, Property. property. You have a Máte right právo to own things vlastnit věci, which strikes against, it never works in reality, but it strikes against the purest form of socialism. nikdy to nefunguje v realitě, ale zasahuje to proti čistému socialismu. We might call it capitalism. Možná to nazveme kapitalismus. You have not only, Nemáte jenom, it's not only good to own things, you have a není right to jenom to do dobré that. vlastnit věci, ale máte právo to dělat. And if you A don't pokud have nemáte ownership, spolu vlastníka, things go wrong in society věci jdou really quickly. špatně v socialitě hodně rychle. And what the A government co vláda wants to chce do udělat, is take that prerogative, that right that you have, že vezmou away toto from you. právo od vás, odejmou vám ho. We can just extend it. This is a problem Můžeme to jenom with rozšířit, že toto je problém evangelical s Christianity. evangelizackými křesťanama. And how we A deal with jak that s issue. tím, s tou věcí zacházíme. I'm not sure what you mean. Nejsem si jistá, co myslíte. So you said we can extend it because it's a problem with the Christian world. Sister Tamina Jste said, Zamina řekla, Sabina sagte, Future for America have this problem about FFA mají property tento rights. problém s tím vlastnickým I said právem. it's because they think the same way as evangelical Já Christianity jsem řekla, today. že to je proto, že myslí stejně jako evangelizační křesťané dnes v té vlastnické I wanted us to see straně. Chci, abyste viděli, that this issue is directly connected to parable teaching. že tato věc je přímo spojena s učením You have to love podobenství. humans. Musíte milovat lidé. This is the first 6 commandments. Do prvních, Last 6. posledních 6 přikázání. So, Takže 4 and 6. 4 a 6. So, the reason I said the first 6 commandments Důvod, proč jsem řekla prvních 6 přikázání, is because the way it's written protože tak, jak to je napsáno, puts God first. dává Boha první. Is that the correct order? A je to ta správná postupnost? Why no? Ne, 'Cause proč people go ne? crazy now. Lidé jdou bláznivý, Why no? blázniví teďka. Proč ne? Because first the natural, Protože první je the přirozený. parable would teach, Podobenství nás bude you učit, have to learn to love humans first, že první musíme milovat lidé and they will lidi, lead you to loving a God. to nás bude vést k milování Boha. The Jews and Adventists have it the other way round. Židé a adventisté to mají naopak. We think if you love My God, myslíme, že pokud milujete Boha, then that will teach you tak to vás bude učit to treat people better. zacházet s lidmi what we say? lépe. A co my říkáme? Get a new heart, Dostaňte nové srdce and then you'll know how Bohem to treat a people potom better. víte, jak zacházet s lidmi lépe. And it's completely A opposite. je to úplně naopak, Our přesně naopak. relationships to human beings that teach us our To relationship jsou to God. vztahy k lidem, které nás učí ke vztahu k Bohu. Otázka?
mit 1888. Example with 1888. Zu Příklad der Zeit, der Adventismus hat 1888. die 46, die 4-6 im Kopf gehabt. At that time, Adventism has in mind the 4-6. So, und A.T. V tom Jones und čase Wagner, sie gingen in oni die Richtung 6-4. Und ist das die Frage? Ja, Did A.T. Jones and Wagner went to the 6-4? und wir nennen das Gerechtigkeit aus Glauben. šel Wagner a Jones Wie kriegen wir do jetzt diese 6-4. Verbindung My to Gerechtigkeit nazýváme durch ospravedlnění z víry. 6-4? How do we get now the connection between through 6-4? In dem Jak my Gleichnisverständnis dostaneme teďka to spojení mezi, Parable teaching. Oh, through parable teaching. mezi 6 a For the first 4 part of your v tom question, yes. podobenství? Also für den ersten Teil deiner Frage. K They vaší don't první use the části language that otázky we're ano. using. Oni nepoužijou ten jazyk, jako But my if we používáme, If we can see what we've been teaching in our class, ale pokud vidíme, co my jsme byli učeni v naší all these třídě, verses, it's a všechny new way tyto of thinking, verše a new commandment. je to Go back into nové that history myšlení, nový přikázání. and you Můžeme jít can do té see that's what they're historie doing. a můžete vidět, co oni We're dělají. supposed to love human beings. My bychom měli milovat lidské bytosti. These relationships lead you or teach you to understand about God. Tyto vztahy vás vedou nebo učí, jak milovat Boha. And these are the 6 commandments A toto je těch 6 which lead you to přikázání, the 4. které vás vedou k těm 4. And we don't think that's correct. A my si nemyslíme, že to je Very správně, few správné. Adventists would buy into this, would accept this Jenom idea. Jenom pár adventistů by toto přijmulo, by toto None akceptovalo. of the Jews would. And so Nikdo ze when they do Židů by to evangelism, neakceptovali. A takže když instead dělají of turning people evangelizaci, into Christians, místo toho, do they aby turn them into? otáčeli lidi ke křesťanům, twofold, co dělají? the children of Satan. 2 skupiny You bring dětí people into the satana. church, you destroy them. Vy přivedete lidi do, Because you tell oni them přivedou what? lidi do církve a zničí je, protože jim Forget all říkají this co? neighbor stuff. Zapomeňte všechen tady ten sousedský vztah, Just love God. jenom And we milujte make it Boha. smooth. We say the truth. A my to nazýváme The truth is a more important than the human. jednoduše pravdou. Ta pravda je více důležitá než lidé. It becomes toxic. A So- začne to být toxické. The parable goes from 6 to 4. Takže podobenství jdou z 6 Probably- ke 4. Parable of the Good Samaritan. Podobenství o dobrém Samaritánu. Sister Shemaine, where's that found? No je. Kde to je najít to, sestro Šmejt? Samaritánci. We'll go with Luke. Lukas? Půjdeme do Lukáše. Sister Suel? Sestro Katrin. Sestro Suelen. Sister Kathy? Luke chapter 10. Lukas? Lukáš, kapitola 10. I think 10 Commandments. The Samaritan's got it right. He's following the law. 10 přikázání, ten Samaritánec to má What's the problem správně. with the priest? Následuje právo. Zákon. What's his Jaký je focus? problém s kněžími? Jaký je jeho His focus jeho is in pursuing the měření. truth. Jeho zaměření je na to, aby If he messes around ukazoval with this pravdu. person who's got all this blood everywhere, Pokud se hraje s tím člověkem, který What má happened to krev him? kolem sebe, zahrává jakoby, co se mu stane tomu knězi? he'll become defiled, he'll become Stane se? unclean. Stane se také And it'll nečistý. take him how long to cure his problem? Stane se nečistý a jak dlouho mu to 24 zabere, hours. aby zlepšil So he's gonna tento be unclean problém? for the day 24 now. hodin. Takže he's got bude an important job to do 24 for hodin, God. takže bude ten nečistý a on má So what's práci, more kterou má important? dělat. Takže The co je human? více důležité? Or the Ten mission? člověk?
the truth. nebo ta mise. Everyone's Misie, ta relying upon pravda. him. Všichni na něm God would závisí. understand that. A So Bůh it's all tomu about bude the rozumět. truth is more important than the mission, and that truth was given to him by God. He's been instructed. The truth is more important than the person. Ta pravda He was je ordained více důležitá než ten člověk. as a priest. On byl He was born zvolen into that jako tribe, kněz, and God requires narodil of him se v tomto. to follow the rules properly. A Bůh od něj potřebuje, aby následoval pravidla pořádně. It's really easy to fall into that trap. Je to opravdu jednoduché spadnout do této pasti. Was wir nicht sehen And können, then what we see, that sounds very much like conspiracy theories. dann hört sich das für mich sehr nach Verschwörungstheorien an. Wrong information. Yeah. Any questions, any thoughts? Nějaké we've otázky nebo done- nějaké myšlenky? Is repeat our class Vše, co jsme udělali, using the same verses. je, We že went jsme just to zopakovali this naši one. třídu. Použili jsme And we stejný just looked verše, at jako it, jsme šli jako hopefully tyto. from a familiar perspective. A podívali jsme se na to z více Not známé interested in the golden perspektivity. rule. I wasn't interested in the golden rule. Nezajímáme se teďka o, What I wanted us to nezajímali jsme see se teďka o to that zlaté this is pravidlo. pure Chtěl jsem, abyste theological viděli, parables. že toto je čisté Plain parable teaching. teologické podobenství. Je to čisté Hopefully everybody can see that učení when it's podobenství. framed like this. Doufám, že to všichni When you vidíte, read když it to je now, I'm formulované sure takto. that you can see it this way. But Když just to the čtete plain, if teďka, you tak just si read jsem it, perhaps jistý, you wouldn't have seen že... it. Ale pokud jste to jenom četli, tak hádám, že Because jste to neviděli. Tak si All myslím, we že can jste to see is the neviděli. golden rule idea being brought to view here. Protože vše, co vidíme, je to zlaté pravidlo, které bylo So this is just another example vidět tady. of Takže tohle je jenom další příklad the scope and the nature of parables. Everything té přirozenosti podobenství. is explained or connected to Všechno parable teaching. Je vysvětleno Without nebo parables, spojeno you k cannot be učení saved. podobenství. Bez Because what podobenství you end up doing nemůžeme is být zachráněni. circumventing Protože the co path skončíte that God dělat, told you to take, co skončíte, že budete going dělat, around. že budete obcházet to, co Bůh chtěl, abyste dělali. Why are so many marriages broken? Because people don't Proč je understand tolika parables. manželství rozbito? Why are so many Protože children lidé brought up nerozumí in a podobenstvím. bad way? They grow up distorted and twisted, damaged. Proč tolika dětí vyrůstá Because parents tak don't understand svým způsobem parables. zničeně, Parables překrouceně? explain Protože everything. rodiče nerozumí podobenstvím. If you want to fix your human relationship, Podobenství vysvětlí všechno. you Pokud just go to chcete parable spravit teaching. vaše rozbité vztahy, lidské vztahy, It's like a panacea. běžte jenom do učení, Cures do everything. podobenství. Any question? Je to jako penicilin. Spraví všechno. Good. It is morality. Je to moralita? Everything's morality. Všechno je moralita. But we went to
2 Peter 3:12. Ale šli jsme do 2. Petrovi 3:12. Hasting, diligent, Spěchání, earnestly preparing. usilující a vážně se připravující. What's the preparation? Co je ta příprava? It's not butter. Není to máslo? It's what? Yeah, what is the hasting? The hasting is not eating butter, it's what? To spěchání není jednění másla. Co je to? Yeah, but what's the work? Because I faithfully don't eat butter. Ale co That's je a to good slovo? work. Protože já věrně nejím It's not máslo. helpful, sorry. To je dobrá práce. Pomáhá to. I'm diligent in not eating butter. Já jsem It doesn't usilovný help. v tom, že nejím máslo. To nepomůže. Do it then. Tak If it's to not udělejte. butter eating, what is it? Není to jedění másla. Co je to? I thought we had defined it. The golden rule. Je to zlaté pravidlo. The golden rule. Love your neighbor as yourself. The 6 Zlaté commandments. pravidlo, milujte svého souseda jako sebe, posledních 6 přikázání. Forget all of that. Zapomeňte What's the všechno toto. hasting? A co je to spěchání? It's parable teaching. Je to učení podobenství. That's the diligent preparation that we need to make. To je to, co The golden musíme rule is nothing more dělat. than just parables. Zlaté pravidlo není nic víc než It's all jenom about how podobenství. you interact on these 5 relationships that you have with human Je beings. to o tom, jak si vedete v těchto 5 vztazích, které máme s lidskými We can bytostmi. just remember this. Pokud si můžeme pamatovat toto, At any one moment, v jakýkoliv moment 2 people 2 lidé can have a different relationship. mohou mít různé vztahy. If you're married, Pokud jste v manželství, you have to have all of them. musíte mít všechny. And it varies during the day. A mění se to během dne. If you're single, Pokud jste you can sám, have most of them, but not all of them. můžete mít většinu, ale ne všechny. Sister Shemaine? Sestro Šemejt? For those on camera, you're going to miss the important question that Sister Shemaine has. Ty, co jste na All kameře, you French brethren, she's not going to share it with you. meškáte tuto důležitou otázku, kterou sestra Let's pray. Šemejt má. Bratře a sestry, ona to nebude sdílet s vámi. Pomodlíme se. Our Heavenly Father, Náš nebeský Otče, help us to get our lives in order. pomož nám dát naše životy do pořádku. Help us to see Pomož nám vidět, how we're supposed to prepare for the jak great day. bychom se měli připravit na ten skvělý den, velký Not den. by serving ourselves. Není to tím, že budeme sloužit sobě, It's through morality, ale je to skrze moralitu. doing the right thing Dělat správné věci in our relationships. v našich vztazích. Parables teach us Podobenství nás učí, that we're supposed to have a relationship with humans že bychom měli mít vztahy s lidmi, to teach us about our relationship with you. aby nás učili o vztazích s tebou. May these classes Snad tyto třídy be the means to begin to show us nám začnou ukazovat, how to prepare properly. jak se připravit pořádně. In Jesus' name we pray. V Ježíšově jméně se modlíme. Also for the blessing of the food that we're to eat. Také dej nám požehnání na to jídlo, které budeme jíst. Amen.